Můžu se zeptat, proč ignoruješ malé youtubery? Možná jim dáš like a možná na ně kašleš. Proč to děláš? Třeba pro ně je jeden like či jeden odběr totální poklad. Jenomže někteří lidé je ignorují. Mě by zajímalo proč, protože možná, že o nich ještě někdy uslyšíme. Co když se z nich stanou extrémně slavní youtubeři a my se potom budeme moct chlubit, že jsme se nekoukali už od jejich prvních začátcích. Prosím, přestaňte ignorovat ty malé youtubery. Nedávejte jen odběry a lajky, ale taky vážně jim jako je sledujte. Protože oni, když dáte like a odběr, ví, že se jim vám to líbí a že chcete sledovat je. A to, že dáte odběr a like jen aby prostě byli šťastní, jako je to hezký, ale měli byste se taky na ně koukat, protože potom ztratí naději a to se mi nelíbí. A prosím, použij tento zvuk, abych věděla, že chceš taky pomoct malým youtuberům.